Ahoj, zdravím tě u dalšího videa na kanálu kartičkarna.cz, sběratelský obchod. Dnes si představíme těchto těch 8 sběratelských plechovek od Topsu, konkrétně Match Attacks UEFA Club Competition pro sezónu 23-24. Nebudu dlouho zdržovat, pustíme se hned do první. Co se týče malých plechovek, tak je to značený 1 až 4. V každý je 42 karet plus dvě speciální limitky. Jedna Art of the Game, nebo Artist of the Game, a je tam vždycky jedna legenda a jeden aktuální top hráč. Takže nebudu zdržovat, jdeme na to. Takhle vypadají náhledy. Artist of the Game. Jak malý, tak velký jsou takhle plněný, respektive značený, což může někoho trošku mást. Je to booster tin 1 až 4 a megatin 1 až 4 v sérii dohromady 499 karet plus speciální karty, jako je tahle. Limited edition Artist of the Game Legend Ronaldinho a aktuální jeden z nejlepších hráčů je Jamal Musiala. Tak to jsou dvě parádní karty hned na začátek. Tady máme kartu do aplikace a jdeme. Diaby, Jiménez, Tuta, Vasy, Galeno, Çalhanoğlu, Oliver Giroud, aktuálně hrající na dvou pozicích, útočník a taky golman, Paulo Dybala, Eder Militao, Nordi Mukiele, Alfonso Davies, Thomas Meunier, Trossard, Gabko, Paqueta, Eriksen, Julian Alvarez, Ben White, Alexis McAllister, Mario Hermoso, Vitinha, Nabry, Mkhitaryan, Theo Hernandez, Bryan Cristante, Mario Götze, taky nesmrtelný hráč, Geronimo Rulli, Joe Hart, další veterán. McGinn, Aston Villa, už jsem o ní mluvil, že vlastně po dlouhé době vystřídala Aston Villa a Newcastle, vystřídali Leicester a Chelsea na kartách. Nováčkem je Feyenoord, Andreas Ulmer, Frankfurt a jdeme na ty inzertní karty. Playmaker Bruno Fernandes, finisher Kylian Mbappé, Guardian Kurt Zouma, máme tady 100 Club John Stones, máme tady Parelku Scott McTominay, Next Generation, na který by the way vyšel i Adam Hložek, Rico Lewis a vlastně i v samolepkách jsme ho měli na Rising Stars. Tady máme Signature Stars, Man of the Match, Callum Wilson, právě z Newcastle, Robert Pires na Cult Hero za Arsenal, Man of the Match, Signature Stars, Mo Salah, Liverpool a Retro Heritage, Rafa Silva. Tak to byla první plechovka. Pustíme se do druhý booster tin modrý plechovky. On bych řekl Blue Stripes. Tak, v plechovkách samozřejmě jsou k nalezení opět ty tlustší karty. A 100 se jmenujou. A v malejch jsou zase ty spiny. Takový kovový. A ve velkých plechovkách se dokonce dají nalézt, nebo aspoň je to tam napsaný, memošky. Tak ty nalevo, Centurion Relic jsou v minitinech, nebo můžou být v minitinech, a ty reliky, jak vidíte napravo, Anthonyho, ty můžou být v těch velkých plechovkách. Máme tady další plechovku a s ní další legendu Artist of the Game, Legend Zinedine Zidane. By the way, tomu vyšla karta i v základním setu. Uvidíme, moment,
of the history of a Champions League. Barišić, Timber, Klaassen, Tielemans, Okafor, Marušić, Torres, Mendy, Sionči, přestupivší z Leicesteru, Mahrez, Gabriel, Harvey Elliott, Rice Nelson, Luis Diaz, Tilo Kehr, Malásia, Miller, Moukoko, Christensen, Carvajal, Benacer, Martinez, Kjegaard, Anderson, Nabil Fekir, Seywald, Hinkape, Inacio, logo Salzburgu, Captain Koke, Lazio, Lazio Řím logo a inzerty Guardian Thibaut Courtois, který mu teďka kryje zády Kepa z Chelsea, Gregor Kobel, Butler Rodri, City, Robert Lewandowski na Finishers, 100 Club Nicolo Barella, Jamie Bynum-Gittens na Paralce, Man of the Match Signature Style, Joško Guardiol, Lipsko, nyní již hráč Manchesteru City, Xavi Alonso, Cult Hero, Real, Emon Tapsoba, spoluhráč českého trolístku v Leverkusenu a Timo Werner na Heritage. No, a jestli se dobře nepletu, tak v téhletý plechovce nám chyběla jedna limitka. Vida. Chyběl tam Rafa Leão, až teď jsem z toho všimnul. Aha, nechyběl. Je tady přilepenej. Takže soudruzi neudělali chybu, ale byla tam přilepená. Tak, jdeme do třetí. Tam si myslím, že je nejsilnější duo na těch limitkách. Nic neměli. Je nejlepší duo je v plechovce číslo 4 z českého pohledu, ale plechovka číslo 3, Kevin De Bruyne a Ronaldo Nazário. Samozřejmě oba dva mají rovněž kartu v základním setu. Vindal, Abada, Čolak, Fabio Carvalho přestoupil z Liverpoolu, aby si víc zahrál, Paulo Dybala, Federico Chiesa, Juri Tielemans, Okafor, Mailen, Kessi, Alaba, Molina, Gabriel, Harvey Elliott, Dennings, Anthony, Rafael Varan, Trippier, Kovačič, Gramberg, Reina, Frenkie de Jong, Romagnoli, Diego Costa, Orkun Kokci, Merino, Robbie McRory, Lucheher Gertuida, Martinez, logo West Hamu a jdeme na ty lepší karty. West Ham, Ciro Immobile Captain, Angelo Ogbona Eliminator, Butler Gavi, Guardian Matthijs de Ligt, Thiago Alcantara pro Liverpool na Butler. A máme tady Parelka a jsou tady dvě, takže logo Lazia a Orkun Kokci. Pak tady máme Legendary Moments, Alan Shearer. Konečně mu budou vycházet karty, protože je po úspěchu a postupu Newcastle po x letech do Champions League, tak mají důvod mu dát karty Next Generation,
Warren Zaire-Emery, Man of the Match Casemiro a Heritage Koke. A máme tady poslední malý plech, Booster Tin 4 a samozřejmě, že už tam vidíte legendu. Ale pozor, aha, Alexander Isak na volno v plechu tady, tak to jsem opravdu nečekal, většina karet, i když je tam ta tlustá, tak by měly být v balíčkách, je to akorát druhý balíček a tohle to je teda bolus malus, už, nicméně si nemyslím, že to je úplně šťastný řešení s ohledem na tvar plechovek a růžky kartiček. Každopádně máme tady energy kartu, jejich dohromady 9 a v boxech se vyskytují 1:36 balíčků, takže 1:2 boxům. A ne vždycky. Nicméně, už jsem to říkal, když jsme představovali sérii jako takovou, Tops snížil počty podpisů, snížil násobek balíčků, ve kterých se dá najít podpis. Dřív to bylo 1:3000, teďka je to 1:1900, takže pokud někdo najde v balíčku, v běžném balíčku nebo v plechovkách podpis, určitě nám to dejte vědět, zajímá nás to, protože zatím se žádný neobjevil. A co se týče těch energy card, to jsem říkal 1:36, tyhle ty artists of the game, jako je Pavel Nedvěd jsou a Bruno Fernandes, jsou jenom v plechovkách. No, ale pak je tam ještě jedna special karta, Zen karta, a ta je 1:500. Já to schválně tady ukážu. Tak, tady to zrovna vidět nebude. Joj. Tak, mám to postnout do příspěvku. Každopádně Zen karta Erlinga Haalanda 1:500, to znamená 1:2 casům, 24 boxům, takže to bude opravdu cený, až to někdo vytáhne. Já takhle projedu s dovolením ty řadovky, když tam bude někdo zajímavý, zapískám, ale jinak nechci, aby zase to video trvalo zas tak dlouho. Jdeme na inzerty a padalky. David Calabria, Liverpool logo, Martinez, West Ham logo, to jsme měli v minulém. Leon Goretzka, Butler, Guardian, Alisson Becker, Bruno Fernandes, Playmaker a máme tady Diota Upamecana na Shieldu, takže Shieldy padají i v plechovkách. Adam Marušič. A teď tady budeme mít Signature Styles, Man of the Match, Guido Rodriguez, Legendary Moments, Kaká a Antonio Čolak. A Timo Werner znovu a opět na Heritage kartě. Vím, že už byl teďka padnul minule, a jestli padnul předminule, tak je to poměrně zajímavý. No, nicméně, malý plechovky máme za sebou. Takže teď jdem do těch velkých, kde máme speciální limitky Stadium Stars. A v každý plechovce je jiný hráč, takže takhle se dá otevřít plechovka, pokud si chcete zanechat. Pokud si chcete ponechat ten obal. Tak a my jsme tady měli 3 balíčky. Tak uvidíme, co tam bude. Podle mě tady budou ty limitky a tady bude 33 a 33 karet. Vidíme se teda do toho prvního tlustého balíčku. Já samozřejmě zase přejedu ty
řadovky. Inigo, Martinez, Militao, Šár. Tak a dostanu se sem nakonec. San Sebastián na logu, Real Sociedad. Alejandro Garnacho na paralelce. Virgil van Dijk, Eliminator, Butler, Casemiro. Milan Škriňar, Eliminator. A pozor, tohle to jsou parádní karty a musím říct, že jsou ještě hezčí než ty loňský. Black Edge Edition. Karty, které jsou čistě bez číslíček, respektive ty číslička mají vzadu. Ale jinak je to klasická karta a mám takový dojem, že se budou víc chánět než ty shieldy. Next Gen Jacob Ramsey, Kevin De Bruyne na Signature Styles, Yaya Touré, Cult Hero a Dušan Tadič na Heritage kartě. To byl první FET balíček z velké plechovky. Rovnou se pustíme do druhý. Opět přejedu ty řadovky Rafa Leao. Zatím jsme tady narazili nikoho z Čech. To znamená Coufal, Souček, Šik. A samozřejmě na Ingertu Škriňar už byl a Adam Hložek na Next Gen. Serchi Robertu, Jacob Murphy na paralelce pro Newcastle, Ogbonna Eliminator, Gavi Butler, Guardian, Matthijs de Ligt, Martin Odegaard na Man of the Match Signature Style. Tady se nám to bohužel opakuje, ale bohužel já jsem ty plechovky vzal tak random. Alan Shearer, Aaron Zaire Emery, Lukas Hradecky, který mu drží teďka a kreje záda Matěj Kovář. Tak tohleto byly základní fatpacky, nebo ty tlusté balíčky z plechovky číslo 1. A teď podívejte se na tu parádu. Stadium Star Limited Edition Rafa Leao. Jsou udělaný dost podobně jako ty Black Edge. Gianluigi Donnarumma, Vinicius Junior a Jack Grealish. Wow. A každý z těch hráčů má za sebou svůj stadion. Kromě Donnarummy. Tam má vidět oblohu. Ale tady vidíme San Siro. Tady vidíme nový Santiago Bernabeu, který byl stejně ošklivý zvenku jako San Siro. Tady máme stadion Manchester City a nevím, proč tam PS, že teda nemá fotky, jestli to bylo kvůli licencím nebo kvůli čemu. A tam mlhu. Tak, no. Určitě, jestli jste ještě nikdo neviděl, že si otevřete někde na internetu video, jak Santiago Bernabeu má aktuálně, jak ten stadion aktuálně vypadá, protože je to neskutečný. Trávník zajíždí do spoda. Zainvestoval jim to investor, který má, bude mít po 20 let podíly na nefotbalových akcích, nebo na tržbách nefotbalových akcí a ta návratnost je neskutečná, na to, že to stálo nějakých 500 milionů eur, ta rekonstrukce. Tak, došli jsme se k tomu lepšímu. Dušan Tadič, dlouholetý kapitán Ajaxu. Trent Alexander-Arnold na Blue Paralce. Kobel, Rodri, Robert Lewandowski, finisher. A Alvaro Rodriguez, Next Gen. Gleison Bremer, Signature Styles. Michael Laudrup, Rangers Cult Hero a Toni Kroos na Heritage. To byl ten první balíček. A můžeme se pustit do toho druhého. Zase projedu. Říkám, jinak bychom tady byli. Patrik Šik.
za ním Bernardo Silva a logo Bayeru Leverkusen. Za ním hned parelkový logo Manchester United, Leon Goretzka, Alisson Becker, playmaker Bruno Fernandes, signature style Guido Rodriguez z Betisu, Real Betis, Sevilla, Kaká, Čolak, Callum McGregor a 100 Club Alessandro Bastoni. S Nicolò Barellou se vešli do 100 Clubu. Tam tentokrát několik hráčů ze City je z Interu Milan. Jo, pozor, a ještě jsem zapomněl na Stadium Club karty z Megatinu číslo 2. Ale jak je to tady tolik, tak se tomu člověk trošku ztrácí. Manuel Neuer, Allianz Arena. Martin Odegaard, Dušan Tadić a Marco Reus. Tak a jdeme rovnou na kartu z balíčku číslo 3. Záhadně nějak překopáno. A pozor! Další energy karta, Jamal Musiala. Hned s ním do slívy. Samozřejmě hned do slívy pro všechny ostatní lepší karty. Všechny karty a ostatní karty do alba. Galeno, Paralka, Rashford, Ramsdale, Morata, Knauf, Guardiol, Xavi Alonso a Marco Reus. No a máme to, já už bych šel do čtvrtý plechovky, ale ještě tady máme tuto. Zase přejedem řadovky, tak se nám to po druhý otočilo. A pozor, máme tady další shield a teda je to neskutečná smůla. Na to, že jich je 18, tak jsme opět vytáhli Diota Upamecana. Filip Kane, brankář Salzburku, v paralelce Joshua Kimmich, Nunes, Alessandro Martinez, Marco Verratti, Koeman, Cold Hero, Alfonso Davies a Neymar Junior, který rovněž ještě vyšel teda na kartách drezu PSG, stejně jako ve FIFA 365 2024, který taky vyšly. Tak a jdeme do těch 4 limitek Stadium Star. Gavi, Marcus Rashford, Timo Werner a Jamal Musiala. Tak a teď jdeme konečně i na tu čtvrtou Big Tin nebo Megatin. Mě chci vajíčky, takže jerseyna žádná nebude. Aspoň zbydou ty jerseyny na vás, i ty Centurion karty, protože jsou 1:28, což není zas tak hrozný. A dokonce, co se týče těch, teďka jsem se toho teda všimnul, tak tady když máme malou plechovku, tak Centurion Red Card 1:28, ale podpis je 1:542 plechovkám, což už je daleko méně a větší pravděpodobnost než u klasických balíčků. Schválně se podívám, tady napsáno není už nic. A ano, je to tady taky. A v Megatinech Worn Relic Jersey 1:28 a podpis 1:345 plechovkám. Tak, to je bohužel větší číslo, než jsme jich dostali my dohromady. Jak malých plechovek, tak velkých. Chtěli jsme jich daleko víc. Dostali jsme
přídělem od psu 400 malých a jenom 250 velkých, takže vlastně v podstatě ani nemůžem garantovat. Co se týče v těch boostrech, tak tady mělo by 4 až 5 podpisů, ale loňská sezóna, nebo respektive sezóna 22-23 je komplet vyprodaná na balíčky. A pozor, tady Black Edge Edition Alvaro Morata. Krásná karta. Schlejdrup, Anderson, Balde a Callum McGregor. No a bohužel neozval se nám nikdo a nevím, jestli někdo vůbec něco vytáh. Po případě, jestli ano. Jo, možná jednu vlastně jsem zaznamenal. Dělali se s ní brikule na Facebooku, že někdo prodával. Někdo ji prodal několikrát. Několika lidem. Tak. A jdeme do toho nejlepšího. Pepe, Declan Rice, Mario Jiménez, Kebl, Fabio Ravanelli, Pavlovič, Patrick Kluivert, aktuálně teďka podepsal Patrick Kluivert exkluzivku s Topsem na podpisové karty. Toni Kroos, ty se nám tady opakují ty Heritage a Ederson. No máme tady poslední balíček. Stadium Star Limited Edition Marco Verratti, Joshua Kimmich, Guimaraes a Nicolo Barella. Tak. A to je všechno. Takže viděli jsme malý plechovky a exkluzivní obsah v nich. Plechovka 4, Bruno Fernandes, Pavel Nedvěd. Plechovka 3, Kevin De Bruyne a Ronaldo Nazario. Plechovka 2, Rafa Leao, Zinedine Zidane. A plechovka 1, Artist of the Game, Jamal Musiala a Ronaldinho. Taky jsme v jedné malé plechovce měli energy kartu, v jedné velké plechovce jsme měli energy kartu. Tady byla teda mimo balíček, což je fakt nezvyklý. V každý ze 4 teda jsme měli Elite Shield, bohužel stejný. Unboxingu jsme měli 2 Black Edge karty. Spousta limitů a samozřejmě speciální Stadium Star Limited Edition, které jsou opravdu jenom v těch, to nepatří, jenom v těch velkých plechovkách. Takže když si koupíte všechny 4 plechovky, respektive jednu plechovku, tak tam máte unikátní kartičku. Když si koupíte všechny 4, máte to komplet. Samozřejmě si můžete koupit postupně. Tak a ke každý plechovce opět jako dárek přidáváme promo balíčky, je to do vyprodání zásob, respektive když nám dojdou ty promo balíčky, ale těch máme jako docela dost, takže myslím, že do vás minimálně určitě vydržíme. Tak, tohle to je z Match Attacksu teďka všechno, ale nebojte se, v listopadu, začátkem listopadu si ukážeme, jak vypadá adventní kalendář, takže, který přijde. Takže díky za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Zatím ahoj.